Ano, s Petrem Kořínkem budeme hodnotit nejen tento zápas, ale také celou sezonu. Pane Kořínku, vedete v 9. minutě v rozhodujícím utkání 3-0. Tohle se musí strašně těžko kousat. Těžko se to kouše, všichni to koušeme hrozně špatně, ale takový je hokejový život. No, my jsme věděli 3-0, povedl se nám start do utkání, bylo to super z naší strany, ale hraje se 60 minut, to nebylo nic rozhodnutého, takový výsledky už bylo spousta, který se otočili. Dostali jsme dva smolný góly potom a samozřejmě s tím už jsem trošku to zacloumá, ale myslím si, že pak jsme se zase zvedli a bohužel soupeř vyrovnal a už to bylo o jednom gólu vyrovnané, no, takže bohužel dneska. Samozřejmě čas se vrátit nedá, ale u toho prvního inkasovaného gólu nezvažovali jste coaches challenge? No, malinko to tam, byl tam v brankovišti, jako, ale nechceme moc tady ty věci dělat. Muselo by to opravdu být jako 100%, nebyli jsme si úplně jistí, takže jsme to nechali být. Série byla hodně vyrovnaná. Zaslouží hráči kredit za to, že nic nevypustili, že prostě dobojovali až opravdu do samého konce? Velký respekt před mužstvem, bojovali perfektně. Teďka ten týden, ta série byla skvělá. Kluci si sáhli na dno a patří jim velký dík za tu bojovnost a takhle prostě se má hrát týmově a jenom škoda pro tohle mužstvo, si myslím, kdyby se povedlo postoupit, že jsme mohli ještě jít dál. Když se ohlednete za celou sezónou, jak ji budete hodnotit? Tak nastoupili jsme tam krátce po začátku s kolegou, s Fantou Bombicem. Řekl bych, že to bylo nahoru dolů. Měli jsme tam úseky dobrý jako v té sezóně, když se nám dařilo, pak to bylo zase horší, ale celkově, když to takhle zhodnotím s tím předkolem, tak si myslím, že ty kluci ukázali sílu vnitřní a že jsme rádi, že jsme mohli u toho mužstva být. Teď si hodíte nohy na stůl a budete sledovat třeba na OTU TV Sport zbytek playoff. No, nic jiného nám nezbývá, bohužel, ale už se na to kouká smutně. No. Děkuju za rozhovor a budu se těšit na viděnou v další sezóně. Děkuju, mějte se.